Tak, dobrý den, já jsem Míša Horáková, jsem projektovou manažerkou, konzultantkou firmy Innovation a mám tady na starosti garanci programy Průmyslu 4.0, konkrétně třeba digitálního podniku. A chtěla jsem vás informovat, že dneska byly vyhlášeny výzvy digitální podnik a virtuální podnik v rámci Národního plánu obnovy. To znamená zhruba třeba 3 miliardy korun pro malé, střední i velké podniky, pro projekty s realizací v celé České republice, včetně Prahy. A tyhle ty výzvy jsou kolové, to znamená soutěžní, a přičemž žádosti o dotaci je možné podávat až do 16. září tohoto roku. Tak co je vlastně nového? Co je nového? Protože někteří z vás vědí, že tahle ta výzva nebo digitální podnik už byl k dispozici loni v rámci programu OPPIC. A letos nebo teď ode dneška je to vlastně je to v rámci Národního plánu obnovy. A nově je to také pro podniky z Prahy. A v minulosti byly vlastně omezené dokonce rezorty rekreace nebo oblast rekreace. Nyní můžete žádat i pokud podnikáte v oblasti rekreace. A také je vlastně možnost žádat o dotaci, pokud jste velkým podnikem. Na co jsou výzvy určené, na co jsou zacílené, tak jedná se o podporu zvýšení digitální úrovně tuzemských podniků, a to prostřednictvím pořízení nevýrobních technologií za účelem nějaké zásadnější změny třeba ve vnitropodnikových procesích, třeba zvýšení produktivity práce, optimalizace času a tak dále. A to například kombinací jmenovaných aktivit, které vlastně jsou zahrnuty v této výzvě. A to je právě digitální transformace firmy, třeba pořízení manažerského informačního systému, dále vnitropodniková konektivita, aktivní pasivní prvky sítě, logistické skladové technologie, typicky třeba autonomní sklady, robotické nevýrobní přístroje, a dále také opatření zvyšující kybernetickou bezpečnost, nebo doplňkově také třeba různé licence, jako je Microsoft Office.